V dnešní výstavě představujeme dvě autorky nejmladší malířské generace, Pavlu Malinovou a Veroniku Vlkovou, kterou Pavla k výstavě přizvala. Oběma je společné to, že obě pochází z východní části republiky a vedle výtvarného umění se obě věnují i hudbě. Pavla Malinová hrála v kapele dnes už zaniklé Lajkší a Veronika Vlková hraje v kapele TV a v současnosti spolupracuje s Tomášem Dvořákem na několika hudebních projektech. Přízemí jsou práce Pavly Malinové, je zde zastoupena kresbami z loňského roku a dvěma malbami z roku 2010. Pro její práci je víc typická teda malba, velkoformátové malby, které nám teda bohužel nemohla zapůjčit na dobu výstavy. A je absolventkou ateliéru Františka Kovalovského a Ostravské univerzity. V jednom krátkém článku jsem se dočetla, že o sobě napsala, že především figurativní malířka. Veronika Vlková je další ukázkou brněnské scény. Naposledy tu byl Jiří Valoch a vlastně Veronika Vlková je v podstatě pravým opakem Jiřího Valocha. On je představitel racionální geometrické abstrakce a takové jako literární úspornosti. A Veronika zase naopak vnáší do hry zpět příběh, ilustrativnost a určitou poetiku. Jde tam u nich vysledovat tendence, a která teda není společná pouze jim dvěma, ale je to taková obecná nastupující tendence v tom malířském projevu vycházet z okrajové estetiky. U Pavly Malinové jdou najít určitý podobnosti s Artbury a u Veroniky Vlkové jdou najít určitý podobnosti s incitním uměním. Více je o autorkách tady v katalogu. V té limitované edici je i CDčko se singlem těch dvou zmíněných kapel, tak kdybyste potom o to měli zájem, tak to tu je. A výstavu vlastně dohromady dala sám, i přestože se jako formálně od té výstavy oddělila. Chtěla bych poděkovat všem, kteří na té výstavě pracovali. Jsem skončila před rokem školu a vlastně jsme se tam jakoby, měli kapelu Lajkší a všichni jsme si řekli jako ve trojici, že už nás to v Ostravě nebavilo, že půjdeme spolu bydlet do Prahy a tam budeme jako pokračovat na Lajkší, ale jakmile jsme tam dojeli a zjistili jsme, že se budeme se řešit jako práci a vůbec ne hudbu, tak jsme se možná týden na to rozpadli. A od té doby, co jsme se přestěhovali do Prahy, vlastně jako Lajkší neexistujeme. Poprvé, když jsem jela na stáž, tak jsem jela do Číny a tam jsem se teda chtěla učit tu tradiční čínskou malbu, která je na papír, že jo. A navíc taky, jakože jsem nechtěla tahat potom, že letadlem nějak strašný kvantum jako obrazu, takže to tak přirozeně samo vyplynulo a už jako jsem v tom našla. Já jsem měla dřív problém, než jsem se vrhla do toho papíru, že jsem dělala takový velký obrazy, kde to bylo hrozně moc a každý mě vždycky jako odrazoval, že tam je jako moc informací a že to nezvládají v nejednom formátu. A jsem to nedokázala jako rozdělit, protože vždycky ty věci mě přišly, že jako patří nějak k sobě. A díky tomu tak přirozeně jako přešlo do té série na těch papírech, kde to všechno může být řečený v té sérii, ale je to zvlášť. Já to právě nějak nevnímám, že bych jako dělala nějaký konkrétní médium, ale vždycky jsou to nějaké příběhy, které jako, co se tak jako všechno na to nabalí, tak to tam je potom v tom výsledku. Jako. No, já říkám, že to je takový obrázkový jazyk vlastně, takže to jsou ty nejčastější věci, o kterých se tam mluví, se tam opakují. No. Ten skate, větvička, kameny, ten basketbalový koš a takový. Čepice. To bych zvládl. Hory, no. Nejvíc.